děti se radovaly u jezírek. Den s Českým rozhlasem si užili stovky lidí a otrokovického Moráviamena vyhrál Petr Vabroušek. Dovádění s pohádkovými postavami, s otrokovickými dobrovolnými hasiči i projížďky na koních si užívali rodiny s dětmi, které o víkendu zavítali do zahrádkářské osady Radovánky. Tamní zahrádkáři pro ně totiž připravili Den dětí. Okolí jezírek obsadili pohádkové postavy, které za splnění úkolů dávali dětem razítka i sladké odměny.
jako já. Jednu věc ti teď prozradím, samota je zlá. Jednu věc ti teď prozradím, samota je zlá. Možnost projet se lodí Morava po stejnojmenné řece a ještě k tomu strávit příjemné odpoledne s programem v přístavišti využili stovky lidí při akci po Baťově kanálu s Českým rozhlasem. Akci pořádal právě Český rozhlas ve spolupráci s městem Otrokovice a Otrokovickou besedou. Především výletu lodí po řece Moravě využili stovky lidí.
Výstavu rukodělných prací členů keramického kroužku Otrokovické besedy je možné zhlédnout ve foaje kulturního domu. K vidění jsou zdařilá díla z ručných keramiků, od váziček až po nejrůznější postavičky. Již několik let probíhá v Otrokovické besedě pravidelně kurz keramiky. Stejně tak tomu bylo i v tomto školním roce a v tyto dny právě je možno vidět ve vestibulu Otrokovické besedy výstavu keramických výrobků. Jsou to výsledky práce a snažení frekventantů kurzu za druhé pololetí tohoto školního roku. Zároveň bych chtěl všem říci, že tyto kurzy budou probíhat i v příštím školním roce a od září je možno podat si přihlášku a zúčastnit se také této činnosti. Rok od roku jsou ta díla zdařilejší a zdařilejší. Čím si to vysvětlujete? Někteří účastníci kurzu jsou vlastně aktivní již od počátku, to znamená už 6 roků a je na nich vidět pokrok a je na vidět, že prostě ta dovednost se zdokonaluje. Ale myslím si, že i ty začátečnické práce jsou sice jednoduché, ale mají nápad, mají vtip. Já si myslím, že všechny tyto výrobky jsou použitelné v praxi a to buď k dekoraci vlastního domku, zahrádky, anebo dokonce se dají použít prostě i k pohoštění, protože všechny používané glazury jsou zdravotnicky nezávadné. Zlatého muže vítěze Moravia Lena 2013 Petra Vavrouška, aby se postavil na nejvyšší stupeň. Na trati se zdržel pouhých 8 hodin 51 minut 640 sekund a 5 desetin. A teď zmizím, abych nekazal. Nejlepší český Ironman Petr Vavroušek suverénně potvrdil roli hlavního favorita a díky triumfu v sobotním otrokovickém závodě Tufo Moraviamen získal svůj jubilejní 10. titul mistra republiky na dlouhých tratích. Otrokovický rodák Petr Vavroušek vyhrál po necelých 9 hodinách s téměř 10-minutovým náskokem před Slovákem Josefem Vrábelem. Na ironmanské trati se díky spolupráci České triatlonové asociace a Slovenské triatlonové unie bojovalo nejen o českého mistra, ale také o mistra Slovenska a celkového československého mistra. Podnik byl zároveň třetím dílem v seriálu Ford Checkman Tour českého poháru v dlouhém triatlonu. Předpovědi meteorologů na ochlazení se nepotvrdily a více než 400 triatletů, což bylo nejvíce v historii tohoto závodu, čekali náročné podmínky. V tropickém vedru tak absolvovali 3,8 km plavání, 180 km na kole a závěrečný maratonský běh. Dopadlo to dobře, konec dobrý, všechno dobré. Nadřeli jsme se všichni fest dneska, protože ty podmínky byly dost náročné. Už to, že se voda nám za posledních pár dní natolik ohřála, že v ní bylo horko i bez neoprenu, bylo dost náročné. Navíc se plavalo nějakých 8-9 minut pomalej, než když jsou neopreny povolené, takže na celkový traťový rekord to dneska určitě nevypadalo. Na kole silný vítr, na běhu silné vedro, takže byl to dneska očistec. Bylo to dneska tvrdý.